Tučňáci. Další vystoupení se totiž jmenuje Tančící tučňáci. Jsou z odboru ASPV Slušovice pod vedením Evy Staromeské. Holky tancují jednou týdně zumbu, sestavičky, které se za půl roku naučili, dali dohromady a ukáží vám, jak se správně vrtět. Jsou věkově hodně namíchaní a malé holky ještě nejsou tak zkušené, ale vzali je sebou na soutěž, ať vidí, jak se to tady všecko daří. Výborně, ASPV Slušovice tančící tučňáci.